Anna si myslí, že na světě není moc věcí, které jsou snadné. Ondra přišel s tím, že budou mít restauraci. Proč se najednou mění tolik vztah s vlastní dcerou? Tamhle se zblázníš do kulka a ve finále děláš služku? Jsi furt unavená. Ona je tam sama? No víceméně je tam sama, tam nikdo není. Jako ty to nevidíš, jak je furt unavená? Nevidí, protože tam není. Tak ale nebudem já varit, keď by to nikdo nejedl. Vaše žena zastává práci za 6 lidí. To si nemyslím. Maminka říkala, že si někdy sednete jenom tak na židličku a usnete. To není pravda. Máte slzy v očích. To nemám, to se tak vypadá. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Aničko, hezký večer vám přeju. Dobrý tak večer. Přál bych vám, aby všechno to, co očekáváte od toho dnešního setkání s těmi, kteří sem přijdou, tak aby vám k něčemu bylo. Doufám. Aby se některé věci změnily. Maminka samoživitelka, tak vy jste vychovávala Jindřišku, tak to bylo tak, aby to bylo jednak obrazu svému, jednak jste říkala, že chcete, aby to byla zdravá, silná, statečná a dobře vychovaná mladá žena. Snažila jsem se celý život jí dávat úplně všechno, co jsem teoreticky vlastně mohla a teoreticky udělala i školu bakalářku a prostě ve 23 se mi zbláznila, že se bude vdávat, vůbec nechce dál studovat, nechce prostě se věnovat tomu, co vlastně chtěla, všechno hodila za hlavu, našla si chlapce a prostě všechno se zhroutilo. Teďka... No, že vám do toho skočím. Všechno se zhroutilo, ale všechno se zhroutilo vám. No víceméně i jí, protože já když ji teďka vidím, jak je úplně nešťastná, ona se neusměje, nepřijde, nic nechce, cokoliv ji řeknu, tak prostě odmítá, furt mě akorát říká, tak sem nechoď, zůstaň doma, pořád dokola, už prostě nevím. No, když se vrátím o nějakou tu dobu zpátky, tak když vám oznámila, že se bude vdávat, vy jste říkala, že jste teda nebyla nadšená, nakonec jste teda ale se s tím nějakým způsobem smířila, protože jste věděla, že dřív nebo později to přijde. Vy jste napsala hezkou větu, že jste jí hrdě vedla k oltáři. To ano, tak je to moje jediná dcera, že jo, dávala se mi celý život, co jsem mohla, všechno se mi věnovala, tak samozřejmě byla šťastná v tu chvíli, já jsem byla šťastná, že ona je spokojená, usmívala se, prostě měli různý představy, ale prostě najednou, ani ne po roce, prostě je všechno pryč, ona je úplně jiná, už se neusměje, chodila, bavila se, teďka vůbec nikam, jenom práce a hlavně se to na ní podepisuje. Tak. A přesto všechno vy jí dál pomáháte. No musím, kdo by jí pomáhal? Ten její manžel, ten prostě se zahrabe v kanceláři v papírech a prostě nic jiného nedělá. Kdyby něco vymyslel nebo jí nějak pomohl, jo. Ale když jdete za ní a vidíte, jak je strhaná, prostě vůbec na sebe nemá čas, běhá po té restauraci, co si tam vlastně pořídili, jo. Už to je půl roku a furt prostě a čím dál víc je unavenější, jako je to normální v 25. Není. Není, ale je to její život, ona se rozhodla, oni se rozhodli. Když to tak vezmu, tak vlastně bavila jste se někdy se svojí dcerou o jejich snech, o jejich plánech, teď nemyslím vyloženě o Ondřejovi, o její manželovi, ale celkově, co bych chtěla dělat, protože vy jste říkala, vystudovala bakalářku, dál už tedy potom nešla. Nešla. Protože na to už není čas, vlastně ani teďka, ani chuť, ani vůle. A ty plány na tu restauraci, to by mě zajímalo, protože jako mluvila o tom někdy, že s Ondřejem vůbec, chtějí restauraci? Vůbec, oni prostě najednou Ondra přišel s tím, že budou mít restauraci a že prostě se domluvili, že on bude dělat veškerý papírování, že prej toho je nad hlavu a ona vlastně bude obstarávat to všechno, ale jak to, na place, v kuchyni. To chci vědět, to je jako, že všechno, ona je tam sama? No víceméně je tam sama, tam nikdo není prostě. Takže proto tam chodíte vy? No samozřejmě, teď ona prostě nemůže tohle stihnout, že už je z toho úplně unavená, teď ona už ani nevypadá pomalu na ty roky, co by měla vypadat. Jo, to je prostě, chci, aby měla i svoje soukromí nějaký, teď ona tam je 18 hodin denně, teď ona nemá na sebe vůbec čas a já jsem právě přišla, abyste mi nějak pomohl, protože to prostě, aby pochopila, že takhle to dál nevydrží.
No, ono nezáleží ani na mě, pomohla, aby spíš poslouchala to, co se říká nahlas a neříká to jenom její maminka třeba, takhle bych to řekl, protože jedno je fakt, že mladí můžou mít sny, můžou mít nějaký plány, druhá věc je jejich realizace a třetí, jestli to jde vůbec zvládnout, jestli to jde zkombinovat. No, já spíš jako bych chtěl vědět od vás, protože přece jenom jste dospělá žena, jste máma. Hospoda sama o sobě bezradný, že jeden se stará o manažerskou činnost, jeden teda se stará o chod restaurace. To je přece hrozný nepoměr, to víme oba dva, no, jako že prostě nedá, dělat na place servírku a do toho připravovat jídlo, byť si ho navařím dopředu, to jsou prostě věci, které nejdou úplně dohromady. No, nejde. Tohle to fakt můžu nejde, dělat týden, no. Možná. No. Tak. A už to trvá půl roku a furt čekají, že Ondra furt, že se to zvedne a že to bude lepší. Proč nemají zaměstnance, že já vůbec to nemají? Nevím. Nebo, to já vůbec nevím. To nevadí, to já zjistím, ještě potom se na tady ty věci zeptám. Když se snažíte bavit se svojí dcerou, tak přece jenom máma, dcera, říkám znovu, měli jste hezký vztah, jako vždycky obětovala jste jí kus svýho života, i když to slovo obětovala nemám úplně rád, musím říct, protože člověk obětuje to, co obětovat chce a už by se k tomu neměl vracet, neměl by to vyčítat. No. Nicméně já se chci zeptat taky na spoustu věcí vaší dcery, která je tady, tak jestli jste tak nějak psychicky připravena. No, jsem na ní naštvaná, ale budu ráda, když přijde teda. Dobře, dobře, říká maminka. Tak Jindřiško, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer, máte ráznou maminku. Ano. No, ahoj. Ahoj. No. Na jedné straně vám to hrozně sluší, na druhé straně je vidět, že jste unavena. No, to jí říkám furt. A to je jako, proč? Ale prosím, jsme v televizi, nebo? No, proč asi? Furt jsme si to o tom povídali a ty jsi úplně vůbec mě neposloucháš. Tak co mám dělat? A o čem, jako? No, o ty vaší restauraci. Ježiš, zase ta restaurace. No, ale ty tam seš furt. No a tak někde se začít musí. Ježiš, ale už půl roku začínáte. No tak. Před půl rokem jsi byla v pohodě, docela jsi to zvládala, ale po půl roce furt to samý. Tak někde se prostě to musí rozeběhnout a já věřím kdy? Tomu, kdy? Že v nejbližší za době rok, se za to dva. Stane. Jo, v nejbližší době. Jsem zvědavá. Jindřiško, když jste se s Ondrem seznámila, tak zase řeknu takový to, co se říká vždycky láska. Nevím, jestli na první pohled, nebo jak to bylo. To je fuk, chodili jste spolu, pak jste se rozhodli, že se vezmete. Maminka byla proti, potom přece jenom si řekla, jasně, je to její štěstí, její rozhodnutí, vedla vás k oltáři, vdala jste se. Vy jste mluvili o tom, že si pořídíte restauraci, nebo to pro vás byl dárek, překvapení, nebo já nevím, jako to by mě zajímalo. Bavili jsme se chvíli předtím, než jsme ji otevřeli, ale byl to jsem teda hlavně Ondry a já myslím, že je to správný krok a stojím pevně za tím rozhodnutím. Akorát teda maminka je proti, protože jí přijde, že to nějakým způsobem nezvládám, ale to vůbec není pravda. No, to vidím. Jsi furt unavená. Přijdu za tebou a... Máte slzy v očích? To nemám, to tak vypadá. To nevypadá. Jen to přiznej, že toho je na tebe už hodně. Proč to tomu Ondrovi neřekneš? Ale to, on taky maká jak blázen. Jasně, v kanceláři, v klidu. Proč nejde na plác, proč nejde do kuchyně? Sice nebude v kuchyni, chlap, ne? Jasně, no. Ale mohl by vám pomáhat na tom placu. No. Ale on fakt dělá taky stejně jako já. Jasně, to zastávej. Ale vy pořád lítáte, pořád jste upachtěná někde v kuchyni, ráno musíte navařit, pak otevřete, pak teda obsluhujete, do toho musíte to jídlo taky nachystat. Jako upřímně, tabulkově si myslím, když bych to vzal takhle od oka, kolik? 5-6 lidí, 5 zaměstnanců, 6 zaměstnanců. Ale to přijde časem, já tomu pevně věřím. Časem, půl roku nic a časem. Víte, že budete hrozně unavená? A to je, kam myslím, fakt smrtelně. Tak já myslím, že pak zase přijde doba, kdy se nám to všechno vrátí, kdy budeme moct založit rodinu, budeme mít vlastní podnik a budeme šťastní. Mm-hmm. Nemyslíte si, že maminka říká věci sice jako, že tak nějak zpříma, ale že to myslí vlastně dobře? Nakonec kdo jiný by vás měl znát nejlíp jako ona, kdo jiný by měl znát ji než vy? Tak já určitě věřím, že to myslí dobře, ale jako my si zatím pevně stojíme a nemyslím si, že by to nějaký názor teď mohl
Dobře, řeknu to jinak, že vám skáču do řeči. Když maminka přijde a jde vám pomoct, já vím, že ji posíláte domů, ale na druhé straně jste ráda? Jsem určitě ráda, ale zase se mi nelíbí, že pak nám to vlastně omlací, nebo spíš mě o hlavu, že tam v podstatě jenom pořád pracují. Protože tě vidím, jak seš unavená. Ale nejsem. Tak jak nejseš? Unavený. No, doma normální práci. Tak ale ne takhle. Ale jo. Ty kolikrát si v té kuchyni sedneš za roh a chvilku odpočíváš. No tak když je čas, vidět? Tak no ten čas neodpočinu. Teoreticky není, že jo? Proto tam jsem já. A tak jestli tam nechceš být, tak tam být nemusíš. Jako a to mi říkáš neprosím. Furt, jasně, tak tě nechám udřít. Maminka říkala, že si někdy sednete jenom tak na židličku a usnete. To není pravda. Viděla jsem tě. A ty se divíš? Tam je tolik zákazníků, že si to nemůžu prakticky dovolit, jako. A můžu se zeptat ještě na jednu věc, která je ryze osobní. Když potom přijdete teda s manželem domů, tak upadáte únavou a ráno zase brzy vstáváte. Máte čas vůbec sami na sebe? Tak jak říkám, já pevně věřím, že teď, až překleneme tohle období, tak... Počkejte, nemá být to počáteční období po svatbě to nejhezčí? No, pro nás... Ten celý život bude krásný, takže... Slovo bude, mě děsí malinko. Za 10 let a to už budeš... Celý život bude krásný, ale teďka na začátku to moc krásně úplně nevypadá. Já teda nevím, jako já nechci tady být ten, který se zastává maminky, ale únava na obou stranách po půl roce, vidina toho, že tam není žádný zaměstnanec a ty věci se nějakým způsobem neřeší. Mně to nepřipadne úplně fajn pro mladou manželku, která by se měla těšit na společný život, na společný, nevím, no výlety, dovolené, na děti a tak. Kdy to přijde? Já jsem pevně přesvědčená, že do dalšího půl roku už to bude rozeběhnutý, jasně. Budeme mít další zaměstnance. A co Ondra? Bude mít na vás čas? Jo, jako... A jak bude mít na tebe čas? I kdybyste měli zaměstnance, tak on furt bude dělat ty papíry. Teď nemá čas, pak ho bude mít. No tak až budou další zaměstnanci, tak mu třeba budu moct s těma papírami pomoct a bude to trvat mnohem méně času. Na to jsi dělala školy. Celou dobu si chtěla dělat školy, aby si dělala něco, co tě baví. Tamhle se zblázníš do kluka a ve finále děláš služku? Ale to není žádná služka. Teď to v podstatě je náš podnik. A to toho Ondry, jako to ti, jako jeho, to ti ne, jako on tě nelituje, nebo prostě on tě nevidí, že jsi unavená, že prostě tě honí? Vůbec mě nehoní, mami, prosím tě. Ne, vůbec, ne, já jsem asi blbá. No. Nevím, já nevím, jak si to představujete. Půl roku máte restauraci, nic se nezměnilo a za půl roku najednou budete mít zaměstnance, najednou Ondra bude mít na tebe víc času, manželství bude zase v pohodě, nebo co? Mě by jenom zajímalo, proč jste se vlastně vzali tak rychle, proč to nemohlo počkat, že jste si mohli pořídit restauraci, mohli jste vědět, jak vám to všechno funguje, klape, potom se rozhodnout, že jste za vodou, že můžete mít svatbu, děti. Tak my se milujeme, takže tam nějaká otázka, jestli se vzít nebo nevzít, bylo určitě proto se vzít. A je nám jedno, jako co spolu zažijeme. Kdo tu svatbu vlastně naplánoval? Kdo byl ten iniciátor, vy nebo on? Kdo se chtěl vdávat, ženit? No, to bylo taky jako vzájemný, si myslím. No, ona se úplně pomátla. Já nevím, co on jí to řekl. A vy jste neměla strach, že vstoupíte do řeky, která je pro vás neznámá, tím myslím teďka manželství, na rozdíl od Ondry, o kterém určitě víte, že byl ženatý? To vím, ale... Jako, věřím tomu, že naše láska je prostě ta pravá. Mm-hmm. No, já jsem na něho zvědavý. Já jsem na něho zvědavý, až sem přijde, tak... To buďte. To něco uvidíte. Fakt? Už takhle to bude? No, on si myslí, že všechno má pod kontrolou, že prostě všechno je v pořádku. Já nevím. No, tak já můžu říct, že my to máme taky pod kontrolou, teda zase na druhé straně. Myslím si, že o překvapení nebude nouze dneska večer, ale... Jindřiško, kdy plánujete děti? Tak až zaběhneme naši restauraci. Ptám se z toho důvodu, vy jste se o tom nikdy s Ondrou nebavila, že chcete děti. Tak zatím jsem nad tím nepřemýšlela, jsem docela ještě mladá, takže myslím si, že na děti máme ještě určitě čas. Mm-hmm, dobře. Ondřej je tady, to jsem říkal, to, že má trošku jiný názor než
jeho tchýně, to je asi pochopitelné. To, že tady má oporu ve své ženě, to je vlastně hrozně fajn, musím říct, tak si ho pozveme. Ondřej. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Tak to jsem zvědavá, co vám řekne. Z jakého konce to vzít? Co tu robím vlastně? No, jste tady. Jste tady, abyste byl oporou své ženě. To jsem. Tak. Tak je zvláštní a mě to překvapilo. Já jsem si myslel, že jste byla na výletě na Slovensku a přivezla si Slováka. Mě vůbec nenapadlo a to se omlouvám, že jste vlastně Čech jako poleno, jenom maminka je Slovenka. A tatínek byl Čech, ale ten bohužel už nežije, takže máte jenom maminku. Ale Ondřej, mě spíš zajímá ten fakt toho manželství a toho vztahu. Já to teďka nemyslím vůbec zlé, ale když se chlap rozhodne, že si vezme ženu, tak to znamená, že zároveň si bere člověka, který mu bude oporou, který mu bude partnerem ze vším všudy, bude to maminka jeho, jejich dětí. To všechno ano, ale mě nenapadá jiný slovo, a bude taky otrokyně? To si nemyslím. Ale já si to myslím. Jako ty to nevidíš, jak je furt unavená? Nevidí, protože tam není. Ale podnikáme spolu. Já vím, podnikáte spolu, otvorili ale jsme si rodinný podnik. Já chci říct teďka dva zásadní fakty a já nechci, aby to byl útok na vás, ale vy děláte papíry, staráte se o reklamu, o všechny tady ty věci a svým způsobem chápu, že nejste v tom kamrlíku, který je u vás tam v restauraci, ale vy si papíry a schůzky a všechny věci vyřizujete po kavárnách, je vám docela příjemně. A nebo když teda je nejhůř, tak jste doma. Ale vaše žena ráno běží do vaší restaurace, tam navaří, potom to všechno nádobí umeje, sem tam jí pomůže maminka, ona potom obsluhuje až do večera a vy přijdete, když se zavírá, proto abyste jí odvezla autem, abyste zamknul. Tak ale nebudem já vařit, když by to nikdo nejedl. Jinými slovy, vaše žena vaří dobře. Ano. Maminka byla statečná, užitečná, naučila svoji dceru výborně vařit. Snažila jsem se, no. Byla vždycky taková do rodiny hodně a do škol a všechno a teďka prostě otročí. Opravdu otročí. Jaký to je vařit dvě jídla, jaký je to vařit 50 jídel? Tak všechny začátky jsou náročný, ale a to už mi říkáte asi po třetí. Tak jinak to není, no. Není. Milujete svoji ženu? Ano. Velmi. Proč vám? A proč jí teda nějak nepomůžeš? Tak. Já pomáhám, mám stále velé roboty. Jak pomáháš? A teraz bych mohl robit. Ale jak od pomáháš, do večera. Mi řekni. Proč vybavím tam s ní všetko. Nejsi aspoň na place? Prosím tě, mlč. Restaurace není len o vaření. No a jako není o vaření restaurace? Musíte, takže když nebudeš vařit a budeš mít reklamy, tak si myslíš, že budeš vydělávat? No nie, veď preto jsme dvaja. Jo, dvaja, jasně, ty děláš podnik. Reklamu a moje dcera to má všechno odnést, jo? Proč nechodí pomáhat tvoje mama? Ani vy nemusíte, nikdo vás nevolal. A jako já ji mám nechat udřít? Ty chodíte pomáhat a potom to týždeň sypete na hlavu nám. No protože říkám, aby si tam někoho konečně k ní našel. Nebo ať chodí tvoje maminka. Je to tu těžké, málo lidí chce robit. Tak proč jsi se do toho pouštěl? Bo chceme, máme syn. Chceme jo, něco vybudovat. Sen. A je to váš sen? Není to jenom tvůj sen? Je to náš sen. Aha. Společný. Ondřej, možná se maminka se do toho obula teda. Protože mě to rozčiluje. Já vím, já stále má nějaký problém. Já jsem se asi 4 nadechl, že chci něco říct a prostě to nešlo. Ale nevadí. Ne, to se neomlouvejte, tak jako je to o vás, jako vy si to vysvětlete, já jsem tady jenom takový sekundant, ale Ondřej, mě by zajímala jedna věc, ta restaurace, vždycky si člověk tak nějak udělá ten svůj rozvrh a plány a tak, jak to bude fungovat. Pro kolik je zaměstnanců? Pro 5? Pro 6? Tak upřímně. Tak pro 6. Ale je málo. A tím nepočítáte sebe jako šéfa? Ano. 6. Takže vaše žena sem tam z vaší tchýní zastává práci za 6 lidí. Zatím ano, ale chceme to změnit. Je to proto, aby se ušetřili náklady, že jo? Ano, a i kvůli tomu. Za toho půl roku se to zatím nikam neposunulo.
jenom k tomu, že vaše žena je čím dál víc unavená. Nezlobte se, teďka budu zákeřnej, ale na Facebooku na fotkách vypadá úplně jinak než teď, by ti to sluší. Nedělej. Omlouvám se, prostě jste strhaná, jste zničená. Ne, ona si furt pojede tu svou. Jste byli na posledy v kině? Ne. Dobrý, nepřemýšlejte. Půl roku. Tak, protože to bylo předtím, než jste si pořídili hospodu. Nebyli jste na žádným výletě nikde, protože otevřeno máte pondělí až neděle, protože ztratit jakýkoliv den je prostě nesmysl, což při podnikání zase kvituju a chápu a je to fajn. Mě by jenom zajímalo malinko to východisko z té situace. A já musím položit jednu otázku, která já vím, že na vás bude taková jako podrazácká zákeřná. Proč nevydrželo manželství s vaší bývalou paní Sivetou? Už to nefungovalo. Co nefungovalo? Nerozuměli jsme si. V čem jste si nerozuměli? Po všetkom už. Mali jsme odlišnou představu na život. Jasně. Takže včetně práce, soukromí, dětí a tak dále, toho, jak má fungovat manželství. Proč chodíte teď na kafe? Lebo potřebujeme posilu do restaurace. Ty to víš. Tak... A ona má zkušenosti, tak jsem ji poprosil, či by nám nepomohla, jako kuchárka. To si děláš srandu? A co já, jako? Tak chcel jsem, aby si mala menej roboty. Ale přece to nejde, aby tam byla tvá bývalá žena. My jsme kamaráti teraz, tak... Ale my nejsme kamarádky. Musím, Ondro, jenom poukázat na to, jako se když se chlap ožení, tak potom některé věci by měl konzultovat se svým stávajícím partnerem. A ono je to trošku jinak, vy konzultujete věci se svojí bývalou ženou místo tou současnou ženou. Mm-hmm. Není to divný? Trochu. Možno bychom to sami vyřešili, ale tuto mamička nás musí ťahat do televizie, tak... Aha, a ještě, že jste sem přišli, protože bychom vůbec nevěděli tady, že vůbec se stýkáš se svojí bývalou ženou, když si říkáš, že se s ní vůbec už nevidíš. Ale potřebujeme pomoc. Sami jasně, a on nikdo jiný není než bývalá žena. Vím, že je šikovná. Ale já se omlouvám, že jsem to takhle prásknul, ale to jsou ty vaše kafička v kavárně. Já jenom zase zareju trošku a omlouvám se. Jako domlouvat se s vaší bývalou ženou, dobře, když pominu všechno, to je fajn, ale to těch schůzek musí být tolik? Když se vídáte každý vážně. Den teďka? Tak hlavně, že se ho zastáváš, kolik má práce, vy? Tak máme, vidí. Prosím tě. No, máš to tady. Já jsem ti to říkala. No, tak myslím, že mě teďka nenávidíte, to chápu, ale já půjdu za chvíli ještě o kruček dál. Musí být těch káviček tolik? Tak jsme to chceli prebrat, že jako by to bylo... A jak by to bylo? Aby nám pomohla. Ona a jak vám teda pomůže? Jako vy zaměstnáte, nebo jaký zaměstná, nebo co, jak vám pomůže, nebo bude... Zaměstnám ji. Zaměstnáte ji. A Jindřiš, jste to chtěl říct, kdy, Ondro? Jak dlouho to trvá? Když přišla volná chvíla. Jo, a volná chvíla. Ona viděla, že jsem si otvoril restauraci, tak se sama ponukla. Aha, takže ještě... Potom já jsem nad tím přemýšlel dlouho a... A nebylo to tak, že si konečně řekla, a ten můj bývalý manžel se tak nějak rozhoupal a on prostě najednou chce vydělávat velký peníze a chce mít hospodu. Protože vy zase na druhé straně tu restauraci máte na dobrém místě, to je pravda. Máme, ale ještě to není tak, že by jsem byl milionář z toho. Ale já neříkám, že jste milionář. Na druhé straně vaše žena to rozjela docela dobře, byť teda... Teď to chceš dát nějaký svůj bejvalý. Nechcem to dát nikomu. No, jasně. Má by nám pomohla. Pomohla. A pak tě to je úplně jedno. Jak ona se tváří na to, že bude pracovat ve stejném podniku s vaší současnou ženou? Tak ona to bere, jako to je. Že co? Že tam bude varit, bude nám pomáhat a... Z lásky. Tak já je budem platit za to samozřejmě. Ale tak co, já doufám, své ženě zatím neplatíte. No, právě. Tak zatím jdeme na poli to, co máme. Na půl? Manželia. No, mně je vlastně v jádru jedno, jestli se mi ty věci líbí nebo nelíbí. Důležitý je, jak se tady s tím pere teďka Jindřiška. Vás úplně z toho vynechávám, protože vy jste v tuto chvíli jenom maminka a tchýně a teď to slovo jenom jsem myslel smrtelně vážně.
Já vás teďka naštvu hodně, Ondro. Protože vaše bývalá žena je tady. A vůbec se nebránila tomu, že by sem nepřišla. Na čo? Na to, aby jsem s ní mohl mluvit. Iveto, prosím. No, tak super. Já vás zdravím. Večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Já si to neodpustím. Typově, když vás vezmu, tak Ondra loví pořád ve stejných vodách. Iveto, já se i vás jako zeptám, když už jste teda to naše překvapení, proč jste se vůbec vzali, když jste se zase hned rozvedli jako s Ondřejem? To byla takový spontánní, byla to taková docela velká láska, co? Docela velká, rychlá, krátká láska, tak ano. Což je hrozně fajn. Vy jste se potom rozvedli a vy jste se vlastně přestali scházet, vídat, alespoň co my jsme zachytili a co vy jste potom potvrdila. Vy jste ho nevyhledávala, vy jste ho vůbec vidět nechtěla, vy jste dokonce ignorovala i to, že se chce zase znovu ženit a nebudu vůbec říkat ty věci, které jste o něm říkala. To je vaše věc. Proč jste za ním najednou přišla, když víte, že mají společně hospodu? To by mě zajímalo. Ondra to teďka říká, že jste za ním přišla vy. To bylo trošku jinak. Tak mi řekněte tu druhou verzi. Ondra mě oslovil, protože... Našel jsi vás na Facebooku, jo? Je to pravda? Je to pravda. A napsal vám zprávu? Napsal. Jsem rád, že to potvrzujete, protože toto shodou okolností říkal jeho kamarád. A co psal? Jestli bychom se nepotkali, že by mě velmi rád viděl. Vlastně. A že má pro mě zajímavou nabídku. A tak jste to reflektovala, říkala si, jo, tak už to uběhlo, už prostě nejsme manželé, tak to zkusíme znovu komunikovat. Zatím. Tak jste šli na tu první kafe, tak a co vám nabídl tam? Mě by zajímalo, co vám řekl o té své restauraci. Proč má pro vás tu nabídku? To mě zajímá. Řekl mi, že se snaží teda rozběhnout podnikání a že to vůbec nefunguje. Že... Proč? No. Že jeho žena není vůbec zkušená a ten provoz je ve strašném stavu. A máš to? Je to celý jako hrozně amatérský a že to nefunguje. Tam jsem tak, 18 hodin. No, vůbec se neusmíváš. A jak utrávená. Se mám usmívat, když ty tam štveš každý den 18 hodin? Dyť ale je tam unavená. Dobrovolně. Prosím? Je tam dobrovolně. A cože tam je dobrovolně? Máš pocit, že tam je dobrovolně? Pro tebe, pro nás. Je to pre nás. Ty ti ale vůbec nic jiného nezbývá. Ty si to prostě určil, ona tam musí být a nic jiného nemůže dělat. Já se snažím, jak můžu přece. Ale jsi otrávená, znechutěná. Pozri se na Ivetku. No. Jasně, no, ta je odpočatá, teďka si ji oslovil. To bych chtěla vidět, kdyby tam byla tak dlouhou dobu jako já, jak by vypadala. To si snad děláš srandu, ne? No. Jako... Fakt tě mám plný zuby už. Už tě mám fakt plný zuby jako tohodle. Sám seš někde zavřenej, nebo seš s bejvalkou někde na kafíčku, několikrát, jak tady bylo řečeno, a moji dceru chceš uštvat? Makám, jak můžem. Jo, já, jasně, robím, na kafíčku. Vím, aby, jasně. Aby nám to fičalo, aby jasně. Jsme to rozbehli. Jasně, no. Ale asi beze mě, co? Samozřejmě, že aj s tebou. No, teď si nejsem úplně jistá. No. Můžu chvilku já? Iveto, vy jste mi říkala takovou věc, že vlastně všechno je dohodnutý a že vlastně od začátku dalšího měsíce nastupujete jako šéfová. Tak. A to jsi chtěl říct to... jako kdy? Protože tomu dáte zase ten správný punc a že se přijmou teda zaměstnanci, na kterých trváte a že Jindřiška se může zaškolit a může se dívat, jak se to má správně dělat. Zaškolit ve vlastním podniku. Tak ale vidíš, že to nefunguje. Že Ondro? Zákazníci nejsou spokojní. Ale tak přece můžeme vzít kohokoliv jinýho. Ale koho? Odkiaľ? Holčička, mám dáme 17 let zkušeností. No a co provozu. Jako? Spoustu lidí má stejné zkušenosti jako ty. Jako tohle se nedělá. Já nevím, co se jim do toho tak... motáš. Jasně, no. Veme tam vedení hned, dceru tady zavrhneš, to prostě... Nikoho jsem nezavrhol, ale je pravda, no. Že se neusmívá, že...
Jasný. Potřebuje vidět, jak se to robí. Aha, tak proč jste si to otevírali, když to teda nevěděla, když byla tak k ničemu? To jsi splánoval dopředu? Mě zajímá ještě jedna věc, Ondro. Jestli to dobře chápu, tak to, že se teď najednou upravuje vaše kancelář v hospodě, to je znamením toho, aby paní vedoucí měla dobré zázemí a vy, abyste nemusel chodit do těch kaváren, není to tak? Vidíš, máš to. Ano. Jinými slovy, když je v hospodě vaše žena, tak vy tam nejste, ale když tam bude vaše bývalá žena, tak tam budete. Víš tak co, Ondro, budem tam, když to bude potřebovat. Běž pryč, já už tě tady nechci fakt ani vidět. Vypadni. Vypadni, o co ti říkám. Máme, prosím tě. Jako opravdu vypadni. Tohle, co jsi udělal, to je fakt podraz na nás, na všechny. Tohle, co jsi udělal, Jindřišce, fakt jako ne. Běž odsud pryč. Fakt vypadni. To nemusím. No, to teda nemusíš. A už se mi neukazuj ani. Kašlu vám na nějaký podnik. To snad není pravda. Jindřiško, prosím tě. Zpamatuj to, se. Mami, prosím tě. Ty nevíš vůbec, jak... Prostě zpamatuj se, Jindři. Já teď nevím, teď nevím. Jako to jste fakt takhle domluvili? Proč jste to ty Jindřišce neřekli? Nějaký plány? Já s Jindřiškou nemám nic společného. Jak nemáš nic společného? Já ji vidím tady poprvé. No to chápu, ale tak přeci ten Ondra ti musel říct, že to mají společně, měli se to probrat společně. Proč hned nastupuješ, proč hned dostáváš nějakou funkci? To je jejich věc. Jo, aha, to je jejich věc. Plést. No tak jasně, ty budeš jenom bývalá manželka zaměstnaná. No. Možná ne, už bývalá. Jak jste to říkala teďka? Možná ne, už bývalá. Co prosím? Jak možná ne, už bývalá? To nemyslíš vážně. No. Tak to nevím, to už asi úplně poslouchat není potřeba. Jako Ondra ti něco říkal? To je asi... Nic mi neřek. Zase ještě něco jiného, co už teď nestihneme probrat. Je to, já jsem každopádně rád, že jste přišla. Ne? Toho si vážím, ať už je to jakkoliv, no, i když teď mi šrotuje v hlavě to, jak to asi dopadne. Jindřiško, maminky někdy myslí věci dobře, někdy to přehánějí, na druhé straně zase si myslím, že v tomto případě maminka je dobrý, že zasáhla. Já teda koulím oči, vím, že vy to spíš opláčete a záleží na tom, jak se s Ondrou budete bavit o svým životě dál. Popřeju, ale hodně štěstí. Hodně štěstí. Děkuji. Nebuďte smutná, já jsem říkal, že to vypadá, že budete brečet. No, vy jste drsná. Drsná, ale chápu vás. Jako, co mám dělat? Jasně. Jediná dcera, chápu to. No, takový byl dnešní příběh, on vlastně neskončil. A jak to tak vypadá, je tam jeden obrovský otazník, tak třeba do budoucna se dozvíme, jak to dopadlo. Vy se mějte hezky a těším se na vás zase zítra. To se dořeší, aspoň vidíš, jaké je. Já tak se mějte moc hezky, na viděnou. Naschledanou. Už jde. Ale v pohodě, jo?